Další kolo fotbalové divize C nabídlo v Ústí nad Orlicí derby mezi domácí Jiskrou a týmem z Vysokého Mýta. Souboj dvou sousedů na mapě i v tabulce přilákal 340 diváků. Ti se však v prvním poločase gólu nedočkali. V 51. minutě zápasu mezi Ústím nad Orlicí v bílém a Vysokým Mýtem ve žlutém mohl skóre otevřít domácí Souček. Hned o minutu později si na druhé straně brankář Krátký poradil s hlavičkou Fikejze. V 64. minutě šli hosté do vedení. Motl našel centrem Pavla Štěpánka, který se nemýlil. Prostě nechali tam volného hráče ve vápně a tam přišel krásný centr a on to centru využil. No. Padl gol. Tam to bylo o tom, že do tandemu šel Hok, tam si to vyměnili a vrátilo se to zpátky k Motlovi a ten to posadil Štěpánkovi na hlavu. V dalším průběhu se fotbalisté domácí Jiskry snažili vyrovnat. Jejich akce ale byly často poznamenány nedorozuměními mezi hráči a také nepřesností. Vytouženou branku nepřineslo ani několik standardních situací. Ty standardky nezahráváme dobře, špatně to kopem, jsou tam špatný náběhy, ale první věc je to prostě špatně kopneme, no, že se ho vždycky zastaví nebo skončí to u prvního hráče a tím prostě tu standardku tam prostě nemůžeme nikde dát takhle, nebo proměnit. Mluvili jsme chlebou na Vysokým Maláčkem a máme tam ještě navíc dobrýho hlavičkáře, co se týká Hoka, střídajícího Kopřivu, takže jako ten na ty standardní situace jsme byli připraveni. V 84. minutě sahali domácí po vyrovnání. Součkova střela ale k brance nedoputovala. S blížícím se koncem zápasu hosté především bránili svůj náskok. Výjimkou byla 86. minuta, kdy z dálky střílel Valášek. V úplném závěru nemířili přesně dva pokusy kapitána Jiskry Vaňouse a tak se skóre již neměnilo. Bohužel, no, ten tlak jsme si nevytvořili, který bychom si mohli vytvořit, ale soupeř hrál dobře, do ničeho nás nepustil a ten závěrečný tlak nějaký nepřišel, bohužel. No. Tyhle ty zápasy jsou těžký, tak samozřejmě jako v tomhle tom rozhoduje štěstí nebo jedna, dvě chyby, protože jako to vidíte, jako je to opravdu ten zápas odpracovaný, z obou stran je těžký, takže jako byli jsme šťastnější. Vysoké Mýto vyhrálo v Ústí nad Orlicí 1-0. Zatímco hosté poskočili na 8. místo tabulky, domácí klesli na 12. příčku.